Prosím tě, kdy jsi tak naposled zahrál divadlo? Opravdu je to dávno. Hrál jsem ránu ve čtvrtém jednání Vojnárky. Víte vůbec, kde je to herec? To bylo tak. Já jsem se vracel domů k nám do Malenic v neděli z Prahy. Nějak v poledne jsem přijel a hned u nádraží jsem potkal pana řidicího. S tím jsme kdysi tam hrávali divadlo. A ptal jsem se ho, co je novýho. A pan řidicí říkal, no, hrajeme pochopitelně. Včera jsme hráli Vojnárku. Ale byl takový smutný, já jsem říkal, a co, no, Vojnárka, dobrý, ne? Že to není žádná veselá hra, no, tak byl smutný. On říkal, no, bylo to pěkný samozřejmě, lidi byli dojatý, jenže nakonec se nám stala taková ta věc, ze kterou si každý dělá legraci, ta nejprimitivnější schození celého, prostě jak se Antonín zastřelí, tak pozvali Hajnýho za to, aby vystřelil. Hajnej pochopitelně nějak zapomněl, nebo byl na pivě. Jeviště bylo malý, ten Antonín na sebe namířil pistoli a teďka on má říct předtím, když neživí tak, teď se má zastřelit, tak řekl to asi dvakrát nebo třikrát a přitom couval k zadní stěně. Když už dál nemohl docouvat, tak prostě upad bez rány a ten za ním měl říct, dobře se trefil a on to řekl. Herec je unikum, tragéd i pajáca, publikum ať hned mu zapláca. Tak lidi se váleli pod židlem a smíchy, takhle odcházeli z toho. Já jsem říkal, to nemůžete takhle dělat, to se už dávno takhle nedělá, střílení. To vždycky dojde k takovéhle anekdotě nakonec. To se dělá prknem, všude, lajskou, i ve velkých divadlech, no samozřejmě lajskou. A taky jsem říkal panu řidicímu, ten, kdo dělá tu ránu, se musí naučit aspoň v základě ten text, jinak to zvorá, pochopitelně. A já jsem se to naučil. Pan řidicí hrál Vojnara, měl vběhnout na jeviště, zakřičet svaštého pacholka, na to říká Antonín, když neživí tak, a já bum. Za tohle herec je rád, je rád, je rád. Klidně jsem tedy čekal, na to jeviště jsem tedy přímo neviděl, ale viděl jsem, jak pan řidicí vběhne na jeviště, slyšel jsem zakřičí svaštého pacholka, slyším Antonína, když neživí tak, já jsem bacil pravítkem o to pódium, což je skutečně strašlivá rána. V tom malinkém prostoru je to děsivá rána. Představení skončilo, všechno v pořádku, já jsem tam čekal, vychází Antonín. Já říkám, tak co tomu kamarádovi, který hrál Antonína, jak to dopadlo? On říkal, člověče, bylo to neuvěřitelné. To byla taková rána, že to se mnou praštilo vozem, akorát škoda, že jsem neměl čas na sebe namířit. Ať hraje drámu či grotesku, roztaje v náručí potlesku. Pro tohle herec chce hrát, chce hrát, chce hrát. Já jsem vždycky chtěl být herec. No, já bych se, ale to myslím, člověk má mít tu sílu se k tomu přiznat a nikdy mi to nevyšlo. Mimochodem, už jsem měl slíbeno, František Vláčil mi sliboval jednou roli zhýralého mnicha a nedal mi ji. Takže jediná moje naděje je Miloš Forman. Výborně. A ten možná, že by mě nějakou roličku dal, protože on pracuje s nehezky. Zkrátka, dej sem toho štěka, odehraju ti to, protože herec není jenom ten, který si pamatuje, kdy přijde a kudy zase odejít a mezi tím stihne povídat něco, co mu se psal někdo jiný. Depak, herec je unikum, traged i paňáca, publikum ať hned mu zapláca, za tohle herec je rád, je rád, je rád. Ať hrajem drámo či grotesku, roztajem v náručí potlesku. Pro tohle herec chce hrát, chce hrát, chce hrát. Takhle nás musíte brát. Tak já myslím, že i režisér někdy ze sebe tedy udělá na chvíli komickou figurku. Konečně, já ti to teď můžu dokázat. Řekněte mi, jak to přijde, že ty Židi jsou takový chytrý ambasa? Že jsou mě sympatický, já jim to prozradím. Líme hlavy z uzenáčů. Hlavy z uzenáčů? Co pak to je možný? To je jenom mezi náma, to je jinak velký tajemství. No tak
Rád bych to zkusil. Já bych jim rád posloužil. Problém je v tom, že ta hlava je na tom uzenáči to nejdražší. No, kdyby na tom jo moc trvali, za korunu bych jim mohl pustit. Už jsem už přišel ho víc, čertvem korunu. Tak tady to mají. A dobrý apetit. Ježišu Maria, dej to není k žrádlu. Dej, když si někdo koupí uzenáče, tak tu hlavu hází do kýblu. Kolik stojí celý takovýhle uzenáč? Korunu 20. Celý uzenáč stojí korunu 20? A vy jste mi prodal hlavu za korunu? Viděj, oni ještě tu hlavu ani nesnědli. A už jim to začíná zapalovat. Svatý Hubert posvětil mě pro tenhle ten den, abych soudil neomylně, nedbal zvučných men. Ten, kdo nějak ošramotil myslivecký řád, pikat za to nyní musí, co se má s ním stát. Podíváme zblízka. To je ten, co ze všech nejvíc získá. Vesnice ze Šumavy, ty má blok do napání. Chytil jsi se do tena. To tě bude nejmín 11 vystá. Jak na plesy si tu kdosi chodí na hony, v patrontašce flašku nosí a ne patrony. Ty pak za dva, za tři loky chceš si půjčovat tisíc kulí prach a vroky, co se má s ním stát? Jo, to se na něj podíváme zblízka. To je ten, co ze všech nejvíc získá. Myslice ze Šumavy, i málo kdo nabádí. Chytil jsi se do teda. To tě bude nejmín 11 pistá. To tě bude nejmín 11 pistá. A nakonec, jak tak vidím, každý má svůj hřích. Tak tu všechny odsuzuji na 11 piv. Myslice ze Šumavy, ty málo kdo nabádí. Každý se občas chytí do teda, co tě bude nejmín 11 stát. Ty máš to štěstí, jak říká Hašek, že jsi přímo od někud a pokud vím, tak si na to patřičně nafoukaný. To není tak jednoduché. Já jsem totiž z jižních Čech. A to není jenom tak přímo od někud. Já jsem se tě nechtěla dotknout. Já myslím, že je zbytečné o tom hovořit, protože kdo je z jižních Čech, ten to chápe. Kdo jednou přijede do jižních Čech, ten to okamžitě pochopí. Malenicích na sadě, na té panské zahradě, štěpuje tam zahradníček dvě míšenské jabloně. Vzhledem ke svým jistým zkušenostem s technikou filmu, konstatuju, že kamera se skutečně dívá na mě. A tak s jistým smutkem vidím, že pokud se film zabývá starobylostmi tohoto kraje, že nebylo na mne zapomenuto. Včera jsem nebyl doma, stala se mi nehoda. Hezká bílá kočička mě do postýlky skočila. Já jsem si vzal svíčičku. Svítím na tu kočičku. Kočička mě svíčku zhasla a dala mě hubičku. Kočička mě svíčku zhasla